Já vás zdravím, přátelé Zadkova sadu, a ještě jedno malé video, a to je téma třešně a případně višně. Něco podobného, jak máme s těma slivoněma, jak do toho prostě jdeme zase. Podobný princip, ošetřím před květem, po květu, jo, a potom se budu věnovat té fázi vlastně před dozráváním, jo, jak je to zelený plod, zase velikosti zhruba malíčku, tak nějakým způsobem to ošetřím znovu, aby jsme vlastně zabránili té vrtuli třešňové vlastně napadení plůdku a zbavili jsme se toho té červivosti. Takže za mě teď úplně stav ideál, že to takhle vlastně zavřené, jo, sem tam kvítek otevřený, jít ráno a stříknout to zase proti savému a žravému, aby jsme to ošetřili. Můžete dát nějaký fungicid, zase pokud jste se potýkali s nějakou nekrózou, spálou, já nevím čím vším, tak tomu stejně pomůžete, jo, protože tím nic neublížíte. Jo. Je potřeba tu třešeň mít pěkně v květu. Zase to ošetření není tak náročné, děláme to před květem, po květu a pak před tím dozráváním, aby jsme ty třešně měli teda bezčervivé. Tady mám třeba starou odrůdu, jedných z prvních, ta je trošku posunutá dopředu, takže vidíte, že je v plném květu a prostě udělal jsem to ošetření úplně stejně. Jo? Takže ořezal jsem to letos, dal jsem tomu větší řez, tady jsem vyřezal nějaké větve, jo, aby zas nám narostl ten plodonosný obrost, respektive listový a pak plodonosný, a nějakým způsobem jsme to podpořili. Takže jenom takové velmi krátké videjko, když půjdete do těch slivoní, jo, tak zrovna tím stejným přípravkem stříkněte i teda ty třešně nebo višně, hlavně jak jsou ty nekrózy a tak dále, je to potom problém. Já se višním věnuju minimálně, mám jenom dva stromy, víceméně na marmeládu, na kompot, jo, a takhle, jo, že ta višňová marmeláda je výborná, radši teda preferuju třešně, těch tady mám nějakých 30-40 odrůd, ale víceméně na konzumaci, na sbírání. Dobečky bych to nezbíral, to je pracné, což pochopíte. Ale víceméně dobré zase mě tu variabilitu těch třešňových týdnů je myslím 8, to znamená zase pokud uvažujete o nějaké výsadbě třešní, doporučuji si zase aspoň podle místa pozemku a velikosti samozřejmě nasadit 1, 2, 3, 4, 5, 6, to je úplně jedno, a mít to v té fázi potom postupné, jo, dozrávání. Tady vám jenom chci ukázat teda tu višeň, jo. Ty višně jsou zase v menší, prostě v pupenové podobě a nějakým způsobem si myslím, že je na to dostatek času, ale zase stříkl jsem to, když to mám nachystané, nemíchám vždycky přesně postřík na každou to, prostě udělám to fázovitě, dneska jsem to přeběhl všechno, ale šel jsem jabloně, hrušně, pak jsem šel slivoně, jo, a tak dále, a tak dále. Takže za mě jenom jako takové kratičké videjko dneska, jak teda ošetřovat třešně a jak ošetřovat teda višně, protože je potřeba se i tady těmto ovocným druhům trošičku věnovat a nějakým způsobem je teda ošetřit. Takže zase za mě, mějte se hezky, jo, pište do komentářů, dejte mi like, pište, co vás zajímá, sdílejte ty videa, protože si myslím, že teď v téhle fázi všeobecně ty ovocné stromy jsou nejvíce náchylné, jo. Proto jsem vám to teď rozfázoval, abyste přesně viděli, kdy běruňky, kdy hrušky, kdy jabka, kdy slivoně, kdy třešně a tak dále. Abyste to vlastně pojali tak si komplexně, jo, prostě en bloc, a vlastně ten zase jste si ošetřili a měli jste potom teda tu bohatou úrodu. Pokud jste měli nějaké nekrózy nebo nějaké takové ty spály a tak dále, zase můžete tam ještě, když už to teda ošetřujete, přidat proti tomu houbovému onemocnění. Tím nic neublížíte. Zase s výživou čekáme, jsou ty lístky ještě malé, ale zase, když se vrátím k těm pupenům, je to teď nejvíce náchylné, proto vám to doporučuji ošetřit teď, abyste nepřišli jednak letos nebo příští rok budoucí ty letorosty a tím pádem jste to
vlastně rok nepropásli. Jenom tím, že jste to neošetřili a že vám to ta housenka sežrala. Takže zase mějte se pěkně, sdílejte, pište, to už jsem vám říkal, jsem rád za podporu. Pokud byste něco chtěli, tak samozřejmě vám můžu poradit a mějte se hezky. Takže mějte se pěkně a ahoj.